Máme tady třetí zápas dnešního večera. Ve váze do 79 kg, vypsaný na 3x3 minuty pod pravidly strikingu. Červený roh! Třikrát amatérský mistr České republiky Muay Thai CMTA, třikrát místo Evropy juniorů IFMA. Amatérský rekord 15 vítězství, 2 prohry. Profesionální rekord 1 vítězství, 1 prohra. Za Aplik Muay Thai Praha Ondřej Malinos Malina! Za modrý roh 24 let, 190 cm, 78,4 kg, dvakrát amatérský mistr světa ve full kontaktu, mistr Evropy K1 VKU, třikrát mistr České republiky K1 low kick, amatérský rekord 36 vítězství, 25 proher, profesionální rekord 2 vítězství, 1 prohra, reprezentující kickbox klub Kutná Hora a Gym 24 Poděbrady, Tomáš Laube! O třetí zápas MMA Masters League 3 se tedy postarají Ondřej Malina a Tomáš Laube, kteří změří síly ve strikingu do 79 kg na 3x3 minuty. Ondřej Malina, červený roh, modrý roh, Tomáš Laube. A máme tady začátek zápasu. Ondřej Malina v obráceném gardu s levou zadní. Tomáš Laube tam zkusil hezky propagovat zadní pušky nebo zadní týp. A teď trefil hezky zadní louky na vnitřní stranu stehen. A borci začínají hnedka tvrdě ze začátku. Tomáš Laube tam tvrdě trefil dvakrát přední hák. Trefil ho dokonce dvakrát, takže Malina značí, že je v pořádku, ale opravdu ten přední hák tam dopadnu dvakrát tvrdě. Tomáš má velmi dynamické a tvrdé techniky, myslím si, že to bude mít Ondra hodně těžké. A opět ten přední hák, to bude Tomášův úder pro tenhle zápas. Zkusil dokonce trefit high kick. A tam teďka Ondřej Malina zaspal. Tomáš Laube tam naskočil se zadní a snaží se ten zápas dokonce i ukončit, zdá se mi. Tvrdé údery v postoji na pletivu. A Ondřej Malina přijde zaskočený. Je vidět, že tam teďka schytal hodně tvrdých ran. A podle mě potřebuje chvilku čas na to rozdýchat. Tomáš Laube tam trefil tvrdý zvedák, tvrdé koleno. Tak to je šílenost, co Ondřej Malina teďka dokázal schytat a stále stojí. Přiznám se, že už jsem čekal, že po tom levém háku už bude brzy konec. Tvrdá zadní a tady Tomáš Laube tohle chtěl dokončit a vyhrává na krásný knockout. Tohle pochybuju, že Ondřej Malina bude chtít znova stát. A je tady konec. Je tady konec, protože tady ten zápas Tomáš Laube absolutně ovládnul. Trefil tam ze začátku dvakrát ten přední hák, ten podle mě Ondru Malinu krásně našnul a potom to bylo v režii Tomáše Laubeho. Nádherný výkon. Ondra byl trochu překvapený, že je konec. Připadalo mi, že ještě chtěl zápasit, ale ono už i ty situace předtím už naznačovaly, že ten konec brzy přijde. Určitě, jak já jsem zmiňoval, tam bylo několik tvrdých úderů, které přesně dopadly na jeho bradu. A hodně mě překvapilo, kolik toho Ondra vydržel. A i tady vidíme v rohu, že opravdu to pro něj nebyl lehký průběh zápasu. Za mě velký obdiv, že vlastně vstal i po tom prvním počítání, protože tam už to vypadalo, že je velmi otřesený. Ano, ano. Hodně tvrdých úderů dopadlo na jeho bradu. Tady ten zvedák byl krásně trefený ze strany Tomáše. Naskočené koleno. A tady ta zadní byla extrémně tvrdá. Koleno, za který se ještě Tomáš omlouval, že dopadlo. No, první kandidát na výkon večera, si myslím. Dámy a pánové, vítězem zápasu v prvním kole technickým KO v první minutě 47. vteřině se stává Tomáš Laube!